which means the clear comprehension of one's purpose, to know one's purpose. Podle buddhistického učení se to nazývá v Pálí ten termín sataka sampajana, jasné pochopení cíle. So actually all that we need is practice and more practice. Vše, co potřebujeme, praxe a ještě více praxe. So to the practice we will become more and more familiar and skilled and experienced in doing it. Čím dále budeme praktikovat, tím budeme s tou praxí obeznámenější, tím lépe nám to půjde. So there is no substitute for practice. The only way to get to become good at it, skilled at it, is to do it and to do it again and again. Jediný způsob, jak se v té praxi zlepšovat, je to stále jít i prostě tu praxi neustále opakovaně dělat. Není žádný jiný způsob, jakým bychom to mohli obejít. So that's why we are so happy just to keep on practicing, to have this opportunity to do it. Takže jsme za to rádi, máme z toho radost, že máme tu možnost tady být a praktikovat. But of course in the everyday life we also practice how to manage the mind. But in a retreat we have more time to really get into the meditative, the deep meditative states. V každodenním běžném životě je třeba pečovat o tu naši mysl, ale tady na retreatu máme možnost toho dosáhnout hlubší koncentrace. The brain scientists now say that they find very significant positive changes in the minds of those long-term meditators. Tak neurologové přišli s tím, že našli velké významné změny v lidském mozku způsobené dlouhodobou meditací. So every time we are doing the metta, vipassana, mindfulness, we are changing the brain. The mind is changing the brain. Actually, we are changing the mind, and the mind has these effects of the brain is changes to the brain. Tak ať už děláme metta nebo vipassanu, vlastně měníme tím naši mysl a ta mysl potom mění náš mozek. So then you continue to the metta. You radiate the metta freely as you like. You know how now. We have given you the instructions again and again. Takže pokračujeme dál s praxí metta. Myslím, že už ta instrukce je vám jasná. So do it freely in any way that you like to do it. Dělejte tu praxi metta teď jakým způsobem, tak jak vám to bude blízké. According to the inclination of the mind. Podle toho, k čemu ta vaše mysl inklinuje. For example, you can send it to all the people you can think of in your life, one after another. Můžete posílat metta skupině lidí, nebo všem bytostem, nebo jednotlivým lidem. The regular ones, the usual ones you normally send to. Těm lidem, kterým běžně to metta posíláte. You can also think of all the people you are grateful to, who have been kind to you. You can send to them. A nebo můžete se snažit vzpomenout na ty, kteří vůči vám byli laskaví a vůči kterým cítíte vděčnost a těm poslat metta. And anybody that comes to your mind. A komukoliv, kdo vám přijde na mysl. Send to all of us here, to the other group. Můžete posílat metta lidem tady z naší skupiny nebo těm mužům na surrounding area, z toho mužského kruhu nebo obyvatelům tady z okolí. All beings in general. Nebo všem bytostem. You can repeat the five phrases slowly, faster. Opakujete těch pět přání, můžete je opakovat pomalu nebo rychleji. Or just use one word, happy. Nebo nemusíte opakovat celé té fráze, stačí you jenom říct to slovo z každého toho přání. Can you see the imagery we have mentioned, all the various kinds of imagery visualizations? Můžete používat různé vizualizace a imaginace. You can make your own wishes. Můžete také si vytvořit vlastní přání pro konkrétní osobu. So
You see, there's no fixed one way. There's all these many possibilities. You will find your own way, things that I, you know, may not have mentioned. Není jedna správná, jeden správný fixní způsob, jak to dělat. Je spoustu způsobů, takže si najděte ten svůj vlastní, který vám bude nejbližší. Whatever helps you to bring up the metta and to keep it flowing. Cílem je co nejvíce evokovat v sobě tu metu a být schopen ji udržet. So, and then there's still some awareness of the body, the breathing and the mind itself. There's still that awareness in between. A zároveň zůstává s námi všímavá pozornost, pozornost vůči tělu a mysli. And when you want to switch to vipassana, you can also do that at times. Takže zase, pokud to tak budete cítit, můžete přejít volně na vipassanovou praxi. So we wish all of us a pleasant sitting, what is sitting. Přeji vám dobrou meditaci.